Zoologická zahrada je jen chabá náhrada. V pralese skotačit, tu chuť nelze potlačit. Přejte nám víc radosti, chceme užít mladosti. V kleci jsme celý den, tak ať se taky zasmějem. Umbaba, umbaba, umba, umbabu. Březnové sluníčko bývá ještě zubaté, zoologická zahrada je přestoplná návštěvníků, rodiče vysvětlují dětem, které zvíře odkud pochází, čím se živí. Tohle je velbloud jednohrbý, jinak též dromedár, víš, kačenko, říká maminka holčičce a pokračuje. Velbloudi nosí těžké náklady, ale hlavně z nich bývá látka na plášť. Moc nobl zboží, až budeš větší, tak ti takový kabátek koupím, to budou všichni koukat. A kačenka se spokojně usmívá na velblouda, který by se měl usmívat na kačenku, ale on se neusmívá, on se mračí na dámu v kožichu, mračí se na ní čím dál víc, až na ní z nenadání plivne a dáma křičí, co to má znamenat, to je skandál. Návštěvníci se začnou zbíhat, běží sem i paní ředitelka a dáma volá. Tohle dám do novin, ať každý ví, jak se chovají zvířata v téhle zoologické zahradě, jak jsou drzá, fuj, styděla bych se, pojď kačenko. A paní ředitelka se může hanbou propadnout. Hned si volá pana Veverku a říká mu, tenhle velbloud nedostane za trest 3 týdny jíst, aby věděl, jak se má chovat, protože jestli to ta paní dá opravdu do novin, je s nám amen. Načež se večer zastaví u pana velblouda celá parta a Žovka se ptá. Co vás to, brobohan, napadlo? Plivat po někom, to se přece nesluší. Jenže pan velbloud řekne. Vážení, to máte tak. Na tu ženskou mě upozornila sousedka paní Činčilová, že má kožich z jejich tetiček. Prý to byly moc hodné tetičky a všechny přišly o život, aby ta nána měla na sobě něco extra. Takže, když potom o mně povídala, že jsem dobrý hlavně na kabáty, tak už jsem se vážně neudržel. A Bořivoj si vzdychne. Tohle já náhodou dobře znám, kožichy, to je hrozná věc. Našeho dědečka na sobě nosí jistý pan Rada Matoušek a tak si všichni vzdychnou, je to zkrátka hrozný a jdou na kutě. Jenže ráno dojde k úplné katastrofě. Ten článek se v novinách opravdu objeví, paní ředitelka šílí, co teď, co udělat, jak napravit pověst zoologické zahrady v očích veřejnosti, ale pak sedne a píše, píše pomalu, úhledně a dlouze, takže příští den je v novinách oznámení, že ředitelství zoologické zahrady zavádí povinné školení zvířat, jak se mají chovat k lidem a opravdu v pondělí, kdy je v zoologické zahradě zavírací den, mají zvířata místo volna školení. Pan velbloud musí sedět v první řadě, aby mu neušlo ani slovo, vedle tyhle ty známé firmy vzadu by určitě vyrušovali a pozor, už je to tady, vchází odborník na společenské chování, ukáže své umělé zuby a řekne, milá zvířata, jak vidíte, já se usmívám. A proč myslíte, že se usmívám? Usmívám se schválně, abyste těmi svými malými mozečky pochopili, že úsměv je základem všeho. Jakmile uvidíte návštěvníka, začnete se na něho usmívat a on si řekne co? No co si řekne? Řekne si, to je ale milé zvíře. Zkusíme si to. A všechna zvířata to zkusí a odborník na společenské chování řekne. Výborně, půjdeme dál. Druhý důležitý úkol je uvítací poklona. Třetí pak decentní odmítnutí eventuálních pamlsků. Asi takhle. Úctivě děkuji, již jsem mlsalo. Pokračuje odborník a Bořivoj šeptá. Člověče, jsem zvědavý, jak dlouho bude takhle kecat. Ale představte si, to školení není tak úplně zbytečné. A
hned druhý den jsou návštěvníci mile překvapeni, jak se zvířata vzorně chovají, a v novinách se objeví článek pana redaktora Bucka, že zvířata v zoologické zahradě jsou vycvičená líp než v cirkuse. A parta se říká, no ne, a co to má znamenat? To je pochvala nebo urážka? A hned příští školení, když odborník na společenské chování vysvětluje, že zvířata mají být vždy řádně upravena, že plameňáci nemají mít nohy od bahna a že zebry musí mít vleštěná kopita, řekne Žovka. Tak pardon, mistře. Vy nás tady nabádáte, aby jsme se chovali jako lidi. Zatímco lidi se chovají hůř než zvířata. Nezdá se vám, vážený pane, že to je kapánek tento nonc? Ale to už paní ředitelka křičí. Žovka sednout, zatrest domácí vězení, 14 dní ani na krok. Což je tedy pěkná otrava. Parta má tím pádem poligraci, ale žádné strachy, dopadne to naštěstí docela jinak. Žovka má totiž moc prýma nápad a taky pan redaktor Bucek pozván večer na táborák v klokaním výběhu, opékají se bursty a povídá se o všem možném. Dědeček orangután vzpomíná, jak celou jeho rodinu postřílel na Sumatře nějaký bláznivý milionář. Starý pan Slon vypráví o pytlácích, kteří s puškama pasou po slonovině. Standová babička vzpomíná na všechny ty klokany a klokáňata, kteří skončili na špálku u řezníka. Stará paní Lišková Stříbrná povídá o zlých obchodnících, kteří se shání po kožešinách, a pan redaktor Bucek píše a píše. A teď si představte, jak se tváří paní ředitelka, když si to všechno ráno přečte. Já vím moc dobře, kdo má tohle na svědomí, říká a jde rovnou za Žovkou. A jak tak jde, slyší jednoho tatínka, který povídá. Tak tohle, Petříčku, je zubr americký, čili bizon. Těch už na světě moc není, lidé je skoro vyhubili. Musíme se k ním pěkně chovat, aby nám to odpustili. Psalo se o tom dneska v novinách a je to svatá pravda. A tohle, děti, je rypouš severní. Nevěřili byste, jak se lidi chovali k jeho rodině, to byla vyložená ostuda. Hezky se na něho usmějte a zamávejte. A tenhle pták se jmenuje Alka Malá. Kdysi žila i Alka Veliká, ale lidi je mlátili, čím se dalo, až nezůstala na světě ani jediná, té hrůza co. A paní ředitelka přijde k Žovce a povídá. Tak jdu náhodou kolem a ráda bych ti řekla, že ten trest, no zkrátka, že ten trest už neplatí. A to školení se, jak bych to řekla, to se taky ruší, ale ne zas tak docela. Chci zvát lidi na přednášky, aby věděli, jak se chovat ke zvířatům. Nechtěla bys to vést? Jsi přece chytrá holka. A Žovka řekne, ale jo, proč ne? Akorát si musím promyslet, koho posadím do první řady. Bye-bye.